Takže my tady máme na rozhovor Pavla Zadinu. Pavle, ty jsi se vrátil na kopaninu po delší době, působil jsi tady v divizi, prosím tě, takže jak se ti tady líbí po návratu? Nejprve první otázka. No, tak jak jsi zapadl, jak jsi zapadl týmu? Tak zapadl jsem asi dobře, protože si myslím, že dost kluků tady už je stejných i v té době, co jsem tady hrával. A klasicky dobrá parta na kopanině, no a hrajeme to jako rodina a to nás drží nad vodou, no. Pavlíku, dneska utkání si naskočil do prvního přebodového utkání. Ty jsi hrál přebod jako paní asi nehrál, ty jsi hrál rovnou divizi, že jo? No, já jsem vlastně přebod nikdy nehrál, jsem hrál rovnou divizi tady na kopanině a pak jsem vlastně chodil dál po divizích a teď jsem se tady objevil přeboru. No. Takže jaký jsou tvoje pocity z prvního přebodového utkání v Praze? Pražská teplárenská. Tak myslím, že celkově ten přebor je mediálně velmi dobře udělaný. Super stránky je vidět, že ty lidi, jakoby, co se o ten přebor starají, mají o to zájem, dělají to dobře. Třeba myslím, že i oproti té divizi jakoby, je to mediálně lepší, když to je jakoby, nižší soutěž. A dneska zápas, asi klasicky jakoby, první zápas, docela jakoby, těžší terén si myslím, ale jinak asi dobrý soupeř si myslím celkem, docela chtěli hrát fotbaly na takovémhle těžkém terénu a myslím, že jsme to zvládli nějak tak díky tomu, že jsme dali první gól. Celkem brzo a pak už jsme to nějak tak jako zvládli. Pod kontrolou si myslím, že jsme to měli. Ty jsi hrával divizi v Brozanech, potom na Zličíně. Srovnání, snese to nějaký srovnání, nebo jak ty to bys to porovnal ty soutěže? Tak já kdybych to porovnal i podle těch přátel, jakoby co jsem tady hrál, tak si myslím, že přebor je na to na balon celkově jakoby trochu víc času. Díky tomu si myslím, že to je možná i trošku jakoby opticky fotbalovější. Divize víc fyzicky náročná, víc bojovnější. Dneska horko obrovský, jak se s tím hráči srovnávali? Já si myslím, že jsme to celkem zvládali, když vlastně první půli nebyla ani nějaká jako delší pauza napětí, tak si myslím, že jsme to celkem zvládli a nikdo, jakoby, jestli si viděl, tak nikdo neodpadl vlastně ani, že by byly nějaký křeče nebo něco, všichni to myslím dohráli jako nějak tak v pořádku. No. Dobře, a tvůj výkon, jestli spokojený s tím, co jsi odvedl v dnešním utkání? Tak není to jakoby zas tak dlouho, co jsem má ještě po operaci, takže mi to trochu drhne fyzicky, to není asi takový, jak to bývalo dřív, no, myslím, že se snad ještě trochu zlepším, no. Pavle, děkujeme a držíme palce další utkání. Děkuji taky moc. Jiří Švarc, brankář přední kopaniny, Jiříku, dneska první nula, tři body, já myslím, že ty vždycky tady to máš hrozně rád, takže krátký hodnocení k tomu utkání. Tak já myslím, že je hlavně důležitý, že jsme zvládli první zápas, že zase se začíná od nuly, takže v každé soutěži, ať už hraje Sparta doma se Zlínem nebo Kopanina s Chlupicema, tak je důležitý začít doma za tři body, to se nám podařilo, soupeř byl podle mě velice dobrý, měl tam situace, kdy nás mohl potrestat, ale celkově si myslím, že to vítězství z naší stránky bylo zasloužené. Myslím, že jsme ukázali kvalitu zejména dopředu a myslím, že zaslouženě máme tři body na úvod. A ta nula, jak tě těší? Tak nula mě samozřejmě těší, protože většinou přichází tak ve čtvrtém, pátém kole. Začátky starších pánů bývají pomalejší, takže ten tlak je pryč a jsem za to samozřejmě rád, ale jako poděkování patří zejména té obranné čtyřce, protože to přede mnou vyčistili a soupeř tam měl dva nebezpečný vysoký útočníky a myslím, že si s nimi poradili velice dobře, takže na mě už toho moc nezbylo, takže bych jim chtěl tímto poděkovat. Který byl nejtěžší zákrok? Já bych ho hodnotil ten těsně před poločasem na brankové čáře. Já bych souhlasil ten myslím si, že to bylo za stavu 2-0, mohlo to být 2-1, oni by se dostali do zápasu. Šla ta střela do protipohybu, ale šla v mém dosahu, takže vzhledem k tomu, že se mi podařilo ustát ten přechod zleva doprava, tak se mi tam podařilo zpátky na tu přední tyčku vrátit, takže jsem rád, že jsem týmu mohl pomoct. Nejsi jen obyčejný hráč, není žádný tajemství, se podílíš taky na výběru posil pro náš tým. Jak jsi byl spokojen dneska s novými tvářemi, které zasáhly do utkání? Tak já myslím, že já bych své zásluhy nepřeceňoval. Já myslím, že ty kluci, co tam byli, tak zapadli velice dobře, pokud vím, tak že na jejich výběru v podstatě se podílel v jednom případě Rado, ve druhém případě Šimon Vik a v třetím případě to byla iniciativa trenéra, jak jsme tam měli ty tři nováčky v základní sestavě, takže myslím, že všichni byli výborní. Dan Urban dával góla,
který nás nastartoval, který byl v podstatě vítězný gól, takže já myslím, že všichni hráli velice dobře a podařilo se nám vyrovnat s tím oslabením, který objektivně máme, když zatím je zraněný Pišta a Rado, co jsou pro nás dva stěžení hráči, takže až se vrátí, tak budeme silnější a přeju jim co nejrychlejší uzdravení oběma, potřebujeme je. Jirko, děkujeme za rozhovor, začala nová sezona, začala vítězstvím, máme léto, čeká nás před sebou řada měsíců ještě a my doufáme, že se potkáme za téměř rok a budeme tady v tom červnu mít zase třeba radost, takže ještě hodně práce před náma. No, tak já myslím, že musíme, byť to zní jako fráze, ale opravdu ta je pravdivá, že zápas od zápasu, že jedeme do Vršovic, čeká nás doma Braník, jedeme na Zličín. Mezitím tam máme ještě ten Motorle B, takže ono tam opravdu tam je 6, 7, 8 týmů, které chtějí být do třetího místa. Já myslím, že asi jako mistři si nebudeme říkat, že budeme mít menší ambice, než skončit do třetího místa, ale ukáže se na hřišti a ukáže se potom na konci sezóny, že první vyhrání je super, ale ještě nám tu sezónu nerozhodne. Děkujeme. Díky moc. Tomáš Literák, dneska premiéra v přední kopaní je, vítězná premiéra Tomáši, takže utkání 3-0, vítězství, spokojenost? Tak jasně, že spokojenost, první zápas na přední kopaní je, tak hlavně super parta, ale těžké hřiště pro obě dvě mužstva, takže spokojenost. Jak si svůj výkon, co by si k tomu řekl, můžou diváci očekávat v tém podání ještě daleko kvalitnější, nebo jsi byl spokojený s tím, co jsi dneska předvedl? Tak spokojený ještě nejsem, protože kluky znám asi necelý měsíc, hlavně fyzička na tom ještě není taková skvělá, takže ještě určitě musím na tom zapracovat a bude to určitě lepší. Co branky? Můžeme se těšit na góly v tém podání? Určitě nějaké budou. Máš nějakou svoji metu, kam jsi chtěl dojít? Tak už jsem hrával divizi, tak už bych se chtěl někdy tak potloukat kolem té divizi, protože už to je jako je těžký z práci, takže už je spíše práce a koníček fotbal. Ještě jsem ty branky, kolik by si chtěl skórovat? Tak aspoň těch 20. 20 branek? Za sezonu nebo za půl sezony? No to je jedno, tak jestli to je 20 branek za sezonu je pěkný. No tak kdyby to tak bylo kolem těch 20, bylo by super. A proč dneska nedal už v tom prvním něco? Tak bylo to těžké asi, no. Nějaká šance? Byla tam vlastně jedna šance, no, takže neproměněná. Ty jsi hrál naposledy v Nebušicích, to je těsně vedle. Sledoval jsi Kopaninu, když jsi hrál o 3 kilometry vedle? No tak přes Šimona, přes kamaráda jsem tak jako věděl výsledky, psali jsme se, jak se mu daří. Jednou jsem se tady byl přijít pojít na zápas, jinak přes toho kamaráda, no. Co rozhodlo, protože jsi se rozhodl teda opustit Nebušice a z Dolního Benešova přejít na přední Kopaninu? No tak hlavně už to šlo strašně výkonnostně dolů, protože jsem hrával vyše, už to šlo dolů, už tam chodili jsme ve 4 na tréninky, nemělo to úroveň, tak už jsem si říkal, že už bych měl na sobě něco pracovat, tak jsem to chtěl zkusit vyše. No. Dobře, takže budeme Tomáši držet palce, aby tohoto mužstvo vyhrávalo stejně jako dneska a i tobě se dařilo naplnit ten plán, což je 20 branek. No, dobře, díky. Děkujem.